A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u videa s Vendou. Čus. Máme tady Minecraft a dávali jsme vám do komunity anketu pro výběr názvu této série a vyhrál Ven Maki Craft. Jo. Viď? A ano. Je to strašně krásný. Jo, nám se to taky líbilo, takže jsme docela rádi za tenhle název. Jo, taky se nám to líbilo. Jsme právě dělali seznam a vyhrálo prostě tohle. Jinak máme tady krásný čtvrtý díl, hezky tady vypalujeme stone, protože ho potřebujeme na úkol, aby jsme si mohli koupit od toho Julifa, nebo jak se jmenuje, cože jsme si chceme koupit. Chceme si koupit ten General Stone. Jo, General Stone tady a potřebujeme samozřejmě, že jo, dřevo a stone, což stone nemáme, protože já si tady krásně sekám svoje dřevo a nedou. Aha, ono to chce i stone. A Venda, no, fakt. Já jsem to taky tady nějak vzdělal, takže v klidu. Takže to už mám 44, 62 a mám to. Potřebuju, jo, tady mám, ne, tady. Jedna bedna, druhá, třetí. A jdem si to teda koupit, Vendo. Kup to. Já jsem zvědavý, jak to bude velký. Obří. Jako fakt? Je to obří, vidíte a to. A dáme to tady na to místo, jak jsme to plánovali, nebo ne? Počkej, no jen tak, chceš to mít úplně vedle sebe? No, ukaž mi to, já se taky to kouknu. No, dobře. To vyhoď. Fakt je to obří. Aha. My jsme počítali, že to bude jako něco malinkýho, že se nám to bude vejít sem, jo? A ono asi ne. No to je, počkej, nebo tak ty dáme to na druhou stranu. A bude se to vejít tady? Já bych řekl, že tady by se to vešlo, mám to tam placeu? Zkus to. Počkej, ale moje kytičky. No právě. Doha je, no tak počkej, no tak to dobrý, dáme to teda tam sem, dát. Teda na to místo, jak jsme teda plánovali, zkusíme to tady dát. No dobrá tedy. A nezničí nám to kaktus? Počkej, já se teda tichnu pravým. Ale radši vezmu jeden kaktus. Já se kouknu, co, jak do čeho to teda bude zasahovat. Já to koukám, dobře. Okay. Hele, bude to přesně vedle kaktusu. Jo, tak dobrý. Jsem si kaktus přesadila i na druhou stranu. Tenhle ten kaktus asi se teda zdělá. Už jsem ho přesadila. Já koukám na to, že takhle můžeš kouknout, to je hustý. Tamhle jsem ho přesadila. Jo, a tady ten jeden? Ježíš, to se rozmnoží, já zase to rozmnožím. Dobře, tak jo. Lidu. Hele, už to jde stavět, koukej na něj. Ok, jak se chvilku kouknem? Ale počkej, co dělá? Co to bylo? Co to předtě dělal? Jak tady lítá jenom, Magor? Ten kaktus dáme radši pryč, on se dobře. Začíná asi trošičku jako bouchat. Já furt přemýšlím jako co on dělá, nestaví to někde jako pod zemí? Já nevím. On něco staví, ale... Nebo si jako vyměřuje místo? Já právě nevím, ale já furt slyším, že něco jako bouchá. Já slyším hudbu. Hele, uvidíme, třeba za chviličku začne stavět i vejš, jo, já jako nevím, třeba... Je fakt možný, že staví i dokonce něco pod tím. Třeba nějaký sklep, nebo... Jo, to je taky možné. Tak si jdem lehnout, já nechci potkat zombíky. Dobře, jdem si lehnout, jdem se vyspat krásně. A tady v podstatě z toho General Store budeme moct mít už nějaký ty sazenice, což bude super. Jo, pravda. A... Jinak lidi, postoupili jsme tady, už hezky kopeme, chceme to skopat dolů. Pozor. Fuj, ty vogo, já se lekla. Jako vážně jsem se lekla. Ježíši Maria. Bez prdele. Pardon, lidi, no, věděli jste to. Maki se lekla. Ale jako bez gamby, že mi vylítla i myš z ruky. Ježišmarja. Ty stromy tady nejsou moc dobrý a trošku se mi to ještě seká, jak se mi to načítá. Jo, mě taky, a to tím, že byla prostě ta smrt, mi se taky vždycky jako seká těma loadama a všechno možný. Asi dobrý. Tak já je zabiju. Ty krásho. Ještě se mi to furt načítá trochu. Fuj, já jsem se fakt lekla, no tak tohle to pak musíme dát nějak pryč. Lidi, nesnáším, jak mi vyrostou ty creeper stromy tamhle, vidíte to. Nemám to ráda. Já se furt divím, on furt staví. Ale on staví, já nevím kde. Já prostě nevím, kde on staví. No to já taky nevím. Už to mám dobrý. Jo? Ale pravda, že fakt... Jo! Hele!
A jo, hustý. On fakt staví sklep ještě nějaký. Počkej, tak to se jdu podívat. Ty krásně, už hodně toho postavil. Jo. Jo? Čučeš sem? Aha. Radši to nenič, Maky. No, nebudu to ničit. Pak se když tak podíváme dolů, až to ta celý postaví. Jako, a abych se přiznal, nedivím se, že potřeboval tolik stolů, tolik dřeva na to. Pravda. Je to fakt obří budova, máme se na co těšit, co všechno v tom super. Budeme moc kupovat. Jinak Svenu jsme minule, že jsme se předháněli, kolik má víc peněz, teďka jsme nic nemohli prodávat, protože už sami máme málo. Ale mě napadlo, že by se tam mohli dát sugar cane. Ne. Ale jo. No. Dej mi to, Maky, dej mi to. Nebudu ti to dávat. Počkej, schválně, ale ne, počkej, pojď to zkusit, jestli to tam jde vůbec dát. Teď bude třeba překvapení, ale my to nemůžeme prodávat. Tak to zkus. Schválně. Vždyť jsme to už prodávali, ne? Hele, nejde to, tak mi to dej. Nebudu ti dávat. Nejde to, to říkám. Tak já to zkusím, jo? No nejde to. Jo, a když to zkusím, a co když to půjde, mi lžeš? Ne, nejde to. Jo, hlavně, že jdeš pro další, co? Ty vlgo, taková potvora. Maky, dej mi to, nejde to, nefunguje to. Nebudu ti to dávat, už sama prodávám. Co, ty seš ale potvora, ty seš fakt potvora. Ne, ne. Jo, seš. Ale teďka jsem slyšela nějaký sklo, jak prase. Možná něco on pokládal, nějaký sklo. To ty seš fakt potvora. Ale ještě si vezmu kaktus, od tebe, kaktus protože... tam nejde. Jo, on tam fakt pokládá sklo. A jo, kde ho sebral? Hele, nevím. A i kde vzal ten klej červený? Jo, to taky nevím. Zvláštní. No, hele, seberu ještě ten sugar cane od tebe tady, co si nechala v té vodě. Takže jdu to teďko hezky prodat. Ach jo. A uvidíme, kdo bude mít teďko víc peněz. Takže mám si jít jako lehnout. No, ještě chvilku, já tam hodím ten sugar cane a uvidíme, kolik dostanem, jo. Já pak musím tohleto nějak se zbavit, tohle těch sraj... Čeho? No. Těch strou, myslíš? Jo. A už zase nemám ten... Jo, a lidi, tohle jsme skopali, jo? Jo, to je z tohohle kopečku a toto ještě není celý hotový. Je to pěkně na prd. A já potřebuju další... Ten barák? Počkej, hned se podívám. Je fakt obří. Mendo, věřím tomu, že bychom tohleto nepostavili. Maky, hele, ano. Už jsem to prodal, pojď se schválně vyspat. Schválně jsem zvědavej. Ty fakt zvědavej. Chceš víc prachu prostě. Jo, chci víc peněz. Schválně, ale já jsem teďka... To. Yeah. Mně se nic nepřidalo. No, mě to přidalo teda hrozně málo. No, ani ne, právě 200 mi tak přijde. No, mě to přidalo 1000, ani ne. Ty jo, a čekal, že s tou budou peníze, jak hovadilo, tak, budou prd. Tak sugar gainy prej nejsou dobrý. Sugar gainy jsou teda pěkně na prd, no. Paráda, no. Bože, já jdu tady trošku skopat ty stromy, protože tady potřebujeme světlo kvůli zombíkům a podobně. Maky? Ano. 24 sugar caneům jsme měli v Česce, jde to prodat. Takový 3 halíře ti to dá? Počkej, ještě jednou, cože? 3 halíře ti to dá? No, nevadí, ale tak jako aspoň něco, ne? Jo, jo, jasný. Já jsem schválně kouknu do toho baráku, mě to hodně zajímá, počkej. Oh, on tam udělali dekoraci. Počkej, tak já se jdu taky kouknout, seberu pojď si se kouknout, tady Maky, pojď dřevo. Se mnou kouknout, ještě to sice není postavený, ale... Už běžím. Vypadá to super, teda abych se přiznal vevnitř. Ale už to vypadá taky, už to tady není holý. No, právě. Jdem se podívat. Koukej, udělal tam dekoraci právě s těma listama, hej. Jak jsou tady ty stolky, hele, a tady jdeš dolů. No. A to dře, to... Tady bude něco dole ještě. Ty kráso, no. Tu hlínu asi dám pryč, ne? Tady. Ne, dávej, to podobně on to potom dá pryč sám. Dobře. Už by to tady ničila, ne. Já si myslím, že on to potom sám jakoby automaticky štítá. No to doufám, že tady má govado. No, já se to on to pak dodělá, hele, nechme to na něm. On je dobře. Profesionál a... Dobře. Už dělá střechu podle mě. Jo, je to dost... A tam je druhý patro? Jo. Zajímavý ty jo. Nechala stej furt. Ani lidi, už tam tady dlouho nepršelo, hrozný. Jo, no. Jsme tady na suchu. Na prd, prostě furt nemáme žádnou vodu. No neříkej mi, že děláš ještě třetí patro. Ne, to snad ne. No, já tam vidím zase nějakou zeleň. Ale hoj. Ne, je to střecha, je to střecha, je to fajn. Super. Takže v podstatě my teďku musíme jenom chvilku počkat, než bude mít zase... Než tam bude někdo. No, než tam někdo bude, který by nám teda něco prodal.
protože potřebujeme prostě nějaký ty sazenice, aby jsme si mohli udělat nějaký tady políčko a uvidíme, no. Jasný, tak chvilku si dáme. Maky, už je to postavený. A super, a je tam nějaký člověk? Jo. Fakt? Hele, pojď se kouknout, počkejte, hele, jmenuje se Jenny Bergains. Jo, od jedena, počkej, od... Jasně, pondělí, úterý je od 9 do 5. Ne, jo. A od čtvrtka do středy, do pátku má od 9 do 17. A v sobotu má od 11 do 15. Takže on v podstatě středy a neděla. Jasný. A teďko máme Thursday. Jo, takže dneska už otevřel. Hele, Johan. Čekej, shop, auto. Jako vážně. UFO. What? Kolo. Aha. Ale 100 000 milion, tak na to fakt nemáme. Maky, já chci UFO. Já bych to chtěla. Ale já jsem čekala, jako, že tady bude mít moc nějaký sazenice a ono prd. To byla blbá koupě. No to teda. Ale wow. A počkej, tady ještě jedna. Jenny. O, a jo. Co? U tý máme ty sazenice. O, super. A čokoládu. A jo. A teďko, schválně, mě zajímá. OK, my si u ní můžeme kupovat teda evidentně asi jídlo. I. Jo, to je hustý. Takže možná, jak jsem říkal. Hele, i nějaký nářadí. A pistole. A nářadí, a jo, pistole. A nářadí všude. Jo. To workbench, je hustý. Voltmetr dokonce. Počkej, tak si koupíme první sazenice za 120. Jo. Protože ty jsme měli. Dobře, počkej, sazenice za 100? Za 120, za 120. Za 120. Dobře. A nechceš třeba za 1000? Tak kup ty, tak já mám za 120, ty kup za 1000. Já koupím za 1000 a to jsou teda, koukám, že potřebujeme, aha, ale potřebujeme light level 12+. Tak máš smůlu, prej. I když to light level, to je, to budeme dělat asi evidentně někde v třeba podzemí, že tam budeme mít automatický furt. Jo, počkej, ale to dostaneš jenom jeden. No, však. Takže já potřebuju víc, už mám jeden zasazený. To je zajímavý, ty krások. Okurku! Pojď, už ti tady dělám hezky sezenice. Ale koukám, že okurku můžeme mít jenom na jaře a 10 dní se dělá. Jo. A já mám takovej dojem, že teďko máme 26. den jakoby na jaře a že tady bude podle mě 30 nebo 31 dnů jenom. Tak ven dokup nějaký 3 sezenice. Tak brambory. 1, 2, 3. Koupil jsem brambory, uvidíme, jak to dopadne. Jinak, Maky, nechci se kouknout ještě dolů, třeba jestli mi to kouknu není? Hned, ale já se potřebuji napapat. Dobře, tak se napapej. Oh, a nemám skoro nic. Tady jsou čestky. Oh, my tam máme máslo. Máslo. Počkej, tak na to se jdu podívat. Tady máme máslo. Oh, dobrý, já jsem to máslo sebral. A i boumíl. Jo. A cukr. Tady další máslo. Tyhle, a jo, máslo. My tady fakt normálně na fér a budeme moci potom Vendo, vařit. Vendo, už vím prostě název pro video. Našla jsem Vendovo máslo. Jo. Ježíš Maria. OK, a počkej, já jdu ještě kouknout nahoru. Pavučina. Oh. Já chci nahoru. Další ještě. Holka. Candice se jmenuje. Jo, oni mají ještě... Počkej, kde jsou schody nahoru? Jo, tady jsou schody nahoru. Oh, ona mi dala... Co? Co je tady? Hele, chleba. Melouny. Ona mi... Počkej, co mi to dala? Nevím, co ti dala, ale dám si meloun. Maky, až budeš u ní, takže pozor, přečti si pečlivě, co ona ti tam říká, protože já vůbec nevím, co mi říkala. A ona mi sebrala nějaký věci, mi přijde. Takže pozor na to. Čekej, každý den, jo, ona ti říká, od kolika má otevříno. No. Ej, ne, dostal si od ní tu... Co? Okurku. Jo, okurku. A teďko mi ta okurka zmizela, WTF. Já ji mám. Kolik má, 10? 4. Já měl... A mě to zmizelo? Je, já jsem až moc dole. Počkej, já s ní teda taky pokecám znova, zkusím to ještě. Já mám jedno srdíčko. Ne, nejde to, cože? Já mám jedno srdíčko, jsem spadla, dávaj si bacha, nespadneš. Já jdu zasadit okurku. Dobře, tak zasaď okurku, já mám teda ještě ty brambory, tak taky zasadíme i brambory a jdeme rychle se vyspat. Počkej, tím pádem já potřebuju ti, a ještě to zalijem. Jo, pravda. Tak, okej, okay, udělám to takhle jednoduše, bum, po třech, to je super, že takhle mám po těch třech, ty. Jo, to je fajn. V podstatě z jednoho, co koupíš, máš 3. Jo, jo, jo. Šup.
Počkej, co? Z jednoho, co koupíš, máš 3, máš 9, ne? Jo, pardon. Ach, ta matika. Ta mi nikdy nešla, v pohodě. Já vím. Makiny, tu ještě sem, jestli máš. Nemám. Já taky ne. No, tak jsi to udělal navíc. Je. Yeah. Tak, takže takhle, no. Dobře, tak jdem se vyspat? Zalila jsem i to normálně. Jo. Já jsem viděl, no. Já už nemůžu chodit. Tak já se vyspím. A... já už spinkám s tebou. Super. A potřebuju se napapat. můžu si jíst to máslo? Nevím. Nemůžu, škoda. A já zase potřebuju si vyměnit jídlo. Teď já to koukám, že měli bychom se teda asi zhlejt zase. Už máme 27. den jakoby z toho, z jara. A jo. Mě by docela zajímalo, co se stane, když jakoby budeme mít za chvilku léto. Je, tady nám to zmizelo. Jestli nám to ty sazenice jako vykopne pryč, že jako v létě to už dělat nemůžeš, nebo... Ale nevím. To asi zjistíme prostě. Jo, tak já jdu asi spát. Dobře. Ať to prostě můžeme hezky udělat a ať máš aspoň nějaký to farmaření v tomhletom díle. Dobře, dobře. Já, hele, už nám to povyrostlo. A super. Takže zase zalejem. A co udělat další čestku? Já jsem to chtěl zalívat tím máslem. Dobře. To nebyl správný postup asi, viď? Ne. Škoda. Já vím, že každý by chtěl okusit moje máslo, no. Ne. Co to? Co pak? Já to chápu! Co? Aha, takže tím, že já jako pracuju, tak no. Ono mi to ubírá i hunger. No a na co jsi přišel? No, že mi to ubírá hunger, to já jsem nevěděl. A jako co ti ubírá hunger? To zahradničení, nebo tady to je ta práce. No tak když vytváříš nějakou práci, tak to je jasný, ne? No tak to já jsem nevěděl, že? Ježišmarja. Mě to právě málem zabilo. No co ono. Tak schválně. Boom. Můžeme to rovnou zase zalejt. By mě zajímalo, jak dlouho to ještě bude tady se dělat, jo? Podle mě tohle to první, co je tady. Nevím, co tam jsem dalavala. Jo, za těch 120. To bílý, tak vyroste asi za chvilku, si myslím. Snad jo? A tady to je ta okurka, viď? Jo, jinak všude je okurka asi. Dobře, tak schválně. Jak dlouho to schválně bude ještě trvat teďko? Tak, hele, okurka povyrostla. Hele! A je to růžový. To je teda turntip, nebo jak se to jmenuje? Hele, ono už to jde vyndat. No. Hustý. Tak to tady schválně vyndej a teď hodím teda torčku, aby se to teda mělo pod světlem. Jo, a ona něco nechtěla nahrout tohleto? Nechtěla, ne? Myslím si, že spíš ne, tohleto ne. Možná tu okurku, tu jsme od ní dostali, že jo? Ne, tohleto jsme nejdřív od ní dostali. Jo, tamta jo, ale já myslím ta holka nahoře, tahleta. No, tu myslím. Ale od tý jsme dostali ten bílej pytel, co jsem kupovala. Aha. A ne zelený. Tak můžeš za ní zajít schválně. No, já musím čekat, než to. Než jo. Vyleze. Chápu, než otevře. Ano. Jak to teda máme zase znova zalitý a můžeme se klidně jít vyspat. OK. Ne, tak nejdřív všechno tady posekáme a uvidíme třeba, budeme mít všechno hotový. Aspoň můžeš třeba zkusit, kdyby chtít třeba něco jiného. Já to věděl. Ty kraso. Já to věděl. Že jakmile prostě bude léto, tak prostě se všechno dá do kopru. A smůla. Ježišmarja, to je taková škoda. Tak ti to dávám všechno prd. Taková úroda a ale prostě jsem ráda, že já jsem to stihla. Takže okurky nebude mít, jo, paráda, no. Ne. Já si radši ty, tohle, co jsem, jo, my musíme čekat. Já bych to tady asi ukončila. Asi Vendo. Jo. A uvidíme, co bude v dalším videu. A já jsem si tam to pole chtěla vyfotit. Nevadí, smůla. Tak jo, lidi, mějte se krásně. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, zanechte like a budeme se těšit na další díl. Jo, přesně tak. Čus. Čus.